Dobrý den, přátelé! Po včerejšku přichází dnešek, po pondělí úterý, a když je k tomu ještě po šesté podvečerní, je tu pro vás nadstavba pondělního monitoru, zvaná, co se nevešlo do včerejšího monitoru. Tak neváhejme a rovnou se do toho pustíme. Hned na začátku si dáme takový malý exkurs do historie. Na stránkách Ron Paul Institute je článek Jeffreyho Sachse: Jak CIA destabilizuje svět. CIA má tři základní problémy: její cíle, metody a nezodpovědnost. Její operační cíle jsou jakékoliv, co CIA nebo prezident Spojených států definuje jako v zájmu Spojených států v daném okamžiku. Bez ohledu na mezinárodní právo nebo právo USA. Její metody jsou tajné a duplicitní. Její nezodpovědnost znamená, že CIA a prezident řídí zahraniční politiku bez jakékoliv veřejné kontroly. Kongres je rohoška vedlejší. Jak řekl nedávný ředitel CIA Mike Pompeo o svém působení v CIA? Byl jsem ředitelem CIA. Lhali jsme, podváděli, kradli. Měli jsme celé školení. Připomíná vám to slávu amerického experimentu. CIA byla založena v roce 1947 jako nástupce Úřadu strategických služeb OSS. Ta plnila ve druhé světové válce dvě odlišné role, spravodajskou a subverzí. Obě role převzala CIA. Na jedné straně měla CIA poskytovat spravodajské informace americké vládě, na druhé straně měla CIA rozvrátit v uvozovkách nepřítele, tedy toho, koho prezident nebo CIA definovali jako nepřítele, pomocí široké škály opatření, atentáty, převraty, zincenované nepokoje, vyzbyrování povstalců a další prostředky. Právě tato druhá role se ukázala jako zničující pro globální stabilitu a právní stát Spojených států. Je to role, kterou CIA pokračuje i dnes. Ve skutečnosti je CIA tajnou armádou Spojených států, která je schopná vytvořit chaos po celém světě bez jakékoliv odpovědnosti. Když prezident Dwight Eisenhower rozhodl, že nepřítelem je vycházející africká politická hvězda, demokraticky zvolený Patrice Lumumba ze Zajeru, nyní Demokratická republika Kongo, CIA se spikla při jeho atentátu v roce 1961, čímž podkopala demokratické naděje pro Afriku. Stěží by byl posledním africkým prezidentem sveženým CIA. Rozsah pokračujícího chaosu, který je výsledkem nešťastných operací CIA, je ohromující. Ve své sedma sedmdesátileté historii byla CIA vedena k vážnému veřejnému účtu pouze jednou, v roce 1975. V tomto roce vedl senátor Idaho Frank Church vyšetřování Senátu, které odhalilo šokující řádění CIA v podobě atentátů, převratů, destabilizace, sledování, mučení a lékařských experimentů ve stylu Mengeleho. Odhalení šokujícího zločinu CIA církevním výborem bylo nedávno zaznamenáno ve skvělé knize investigativního reportéra Jamesa Reasona Poslední čestný muž CIA, FBI, mafie a Kennedyové a boj jednoho senátora za záchranu demokracie. K této jediné epizodě nedopatření došlo kvůli vzácnému souběhu událostí. Rok před církevním výborem svrhl skandál Watergate Richarda Nixona a oslabil Bílý dům. Nástupce Nixona Gerald Ford, bývalý kongresmen, zdáhal se postavit dozorčím výsadám kongresu. Skandál Watergate, vyšetřovaný senátním Ervinovým výborem, také zmocnil senát a ukázal hodnotu senátního dohledu nad zneužíváním moci výkonou mocí. Podstatné je, že CIA nově vedl ředitel William Colby, který chtěl vyčistit operace CIA. V roce 1972 zemřel také ředitel FBI Edgar Hoover, autor všudy přítomných nezákonností, které také církevní výbor odhalil. V prosinci 1974 investigativní reporter Seymour Hersh Tehdy, jako nyní, skvělý reporter se zdrojí uvnitř CIA zveřejnil popis nelegálních zpravodajských operací CIA proti americkému protiválečnému hnutí. Vůdce senátní většiny v té době, Mike Mansfield, charakterní vůdce, pak jmenoval Churche, aby vyšetřoval CIA. Church sám byl statečný, čestný, inteligentní, nezávislý a neohrožený senátor, Jehož charakteristika v politice USA chronicky chyběla. Kdyby tak ničemné operace CIA byly zapsány do historie v důsledku zločinů odhalených církevním výborem, nebo alespoň přivedly CIA pod vládu zákona a veřejnou odpovědnost, ale to nemělo být. CIA se naposledy zasmála, nebo lépe řečeno, dohnala k svět k slzám tím, že si udržela svou výsostnou roli v zahraniční politice USA, včetně zámořského podvracení. Od roku 1975 vede CIA tajné operace na podporu islámských džihadistů v Afghánistánu, kteří Afghánistán naprosto zničili a zároveň dali vzniknout al kaidě CIA pravděpodobně vedla tajné operace na Balkáně proti Srbsku, na Kafkaze proti Rusku a ve střední Ázii zaměřené na Čínu, přičem všechny nasazovali džihadisty podporované CIA. V roce 2010 provedla CIA smrtící operace s cílem svrhnout syrského Bašíra al-Asáda opět s islámskými džihadisty. CIA se již nejméně 20 let hluboce podílí na podněcování rostoucí katastrofy na Ukrajině, včetně násilného svržení ukrajinského prezidenta Viktora Janukoviče v únoru 2014, které vyvolalo ničivou válku, která nyní pohlcuje Ukrajinu. Co o těchto operacích víme? pouze ty části, které informátoři několik neohrožených investigativních reportérů, hrstka statečných vědců a některé zahraniční vlády nám byly ochotny nebo schopny říct, přičemž všichni tito potenciální svědci věděli, že by mohli čelit tvrdé odplatě ze strany vlády USA. Ze strany samotné vlády USA existuje jen malá nebo žádná odpovědnost nebo smysluplný dohled nebo omezení ze strany kongresu. Naopak vláda se stále více utajuje a podniká agresivní právní kroky proti vyzrazení utajovaných informací, a to i tehdy, nebo zejména tehdy, když tyto informace popisují nezákonné kroky samotné vlády. V případě Sýrie jsme se poučili z několika příběhů v New York Times v letech 2016 a 2017. O podvratných operacích CIA s cílem destabilizovat Sýrii a svrhnout Asáda, jak nařídil prezident Barack Obama. Zde je případ strašlivě zcestné operace CIA, která očividně porušuje mezinárodní právo, která vedla k desetiletí chaosu, eskalaci regionální války, stovkám tisíc mrtvých a milionům vysídlených lidí. V případě Ukrajiny víme, že USA hráli hlavní skrytou roli v násilném převratu, který svrhl Janukoviče a který Ukrajinu zavál do desetiletí krveprolití, ale dodnes neznáme podrobnosti. Rusko nabídlo světu okno do tím, že zachytilo a poté zveřejnilo hovor mezi Viktorií Nulandovou, tehdejší náměstkyní ministra zahraničí USA, nyní náměstkyní ministra zahraničí, a americkým velvyslancem na Ukrajině Jeffrey Paytem nyní náměstkem ministra zahraničí, které zosnují popřevratovou vládu. Po převratu CIA tajně vycvičila speciální operační síly popřevratového režimu, který USA pomohly dostat k moci. Americká vláda mlčí o tajných operacích CIA na Ukrajině. Máme dobrý důvod se domnívat, že podle Sejmura Herše, který je nyní nezávislým reportérem, provedli zničení plynovodu Nord Stream agenti CIA. Na rozdíl od roku 1975, kdy byl Hersh v New York Times v době, kdy se noviny stále snažili pohnat vládu k odpovědnosti, se Times ani nehodlají na Hershův účet podívat. Držet CIA veřejný účet je samozřejmě velmi těžký boj. Prezidenti a kongres se o to ani nesnaží. Mainstreamová média CIA nevyšetřují, místo toho raději citují vyšší nejmenované úředníky a oficiální zastírání. Jsou mainstreamová média líná, podřízená, bojí se příjmů z reklamy, z vojensko-průmyslového komplexu, ohrožena, ignorace nebo vše výše uvedené. Kdo ví? Je tu malý záblesk naděje. Ještě v roce 1975 vedl CIA reformátor. Dnes CIA vede William Burns, jeden z dlouholetých předních amerických diplomatů. Burns zná pravdu o Ukrajině, protože v roce 2008 sloužil jako velvyslanec v Rusku a psal do Washingtonu o vážné chybě při prosazování rozšíření NATO na Ukrajinu. Vzhledem k Bernsově postavě a diplomatickým úspěchům by možná podpořil naléhavě potřebnou odpovědnost. Rozsah pokračujícího chaosu, který je výsledkem nešťastných operací CIA, je ohromující. V Afghánistánu, na Haiti, v Sýrii, Venezuele, Kosovu, na Ukrajině a mnohem dál zbytečná smrt, nestabilita a ničení, které rozpoutává podvracení CIA Pokračují dodnes. Mainstreamová média, akademické instituce a kongres by měly tyto operace prošetřit podle svých nejlepších schopností a požadovat vydání dokumentů, které umožní demokratickou odpovědnost. Příští rok uplyne 50 let od slyšení církevního výboru. Po 50 letech s precedentem, inspirací a vedením samotného církevního výboru je čas otevřít žaluzie. Odhalit pravdu o chaosu vedeném USA a zahájit novou éru, ve které se zahraniční politika USA stane transparentní a odpovědnou, podřízená právu jak domácímu, tak mezinárodnímu a zaměřená spíše na globální mír než na podvracení domělých nepřátel. A teď je tu Infobrix. Demokracie USA v krizi, jak se blíží volby. Americký lékař Marty Macari, chirurg a profesor Univerzity Johna Hopkinse během rozhovoru pro konzervativní televizní kanál Fox News prohlásil, že Biden prochází úpadkem kognitivních funkcí přímo před našima očima. Doktor Macari není jediný, kdo si to všiml, jak říká, ve skutečnosti to není tak lékařská diagnóza, jako je zřejmá i právníkovi, který v této zprávě v podstatě stanovil diagnózu věkem podmíněné demence. Je to velmi zřejmé, jak si vede dnes oproti řekněme před pěti lety, a je to opravdu smutné. Ještě důležitější je, že Makary není jediným hlasem, který to říká nahlas. Zmíněným právníkem je advokát Robert Hoor který 5. února zveřejnil zprávu o Bidenově kontroverzním případu, zatímco byl viceprezidentem Baracka Obamy, nezákonného uchovávání a zveřejňování utajované dokumenty USA týkající se americké vojenské zahraniční politiky v Afghánistánu a dalších otázek národní bezpečnosti. Dokumenty byly získány agenty FBI z Bidenova domova v Delaware a jeho soukromých kanceláří. Hor dohlížel na vyšetřování tohoto údajného nesprávného zacházení s utajovanými dokumenty v letech 2023 až 2024 a ve své výše uvedené zprávě skvěle odůvodnil své rozhodnutí nedoporučit stíhání Bidena takto. Také jsme uvážili, že u soudu by pan Biden pravděpodobně se před porotou představí, stejně jako při našem rozhovoru s ním, jako sympatický, dobře smýšlející starší muž se špatnou pamětí. Bylo by těžké přesvědčit porotu, že by ho měli odsoudit. V té době už bývalého prezidenta dobře do svých 80 let vážného zločinu, který vyžaduje duševní stav své vole. Podle stejného dokumentu si americký prezident nemohl vzpomenout, kdy přesně zemřel jeho jeden syn. Ronnie Jackson, bývalý Bidenův osobní lékař, také uvedl, že prezident by měl před kandidaturou v příštích prezidentských volbách složit řadu kognitivních zdravotních zkoušek. V tom, co se zdálo být kolektivním případem pluralistické nevědomosti, v sociální psychologii také známe jako kolektivní iluze si ve skutečnosti každý mohl všimnout, že císař je senilní a milně se domnívat, že to téměř nikdo jiný neudělal, i když to bylo po léta předmětem memů a tweetů tváří v tvář Bidenovým výpadkům a často nesouvislému prévu viditelnému v široce sdílených klipech. Tak tomu bylo až do posud, kdy se toto téma dostává do celostátních titulků téměř každý den. Podle průzkumu NBC má nyní 76% amerických voličů obavy, zda je Biden fyzicky a duševně způsobilý na prezidentský úřad. Podobné obavy o Trumpovo duševní a fyzické zdraví měla méně než polovina voličů, což je každopádně stále poměrně velké číslo. Na rozdíl od úřadujícího prezidenta nevykazuje Trump zjevné známky senility, ale přesto je muži 77 let Bidenovi je 1,80. Opět je pozoruhodné, že politický systém prosperující, v uvozovkách prosperující, demokratické supervelmoci v republikánské i demokratické straně prostě nemůže najít životaschopné alternativy k takto přestarlým politikům. Demokraté musí jít s Bidenem bez ohledu na to, jak je senilní nebo jak moc je jeho rodina zapletená do ukrajinských kontroverzí, stejně tak Trump zůstává republikánským favoritem i přes všechna obvinění z pokusu o převrat a několika právních problémů, kterým v současnosti čelí. Americký novinář Lee Fack píše, že tím, že Biden se trvával na hlasování ve skutečnosti účinně předešel možnosti že důvěryhodný demokratický vyzývatel nastolí tradiční nabídku na nominaci. Navíc, pokud by během příštích osmi měsíců z jakéhokoliv důvodu náhle opustil závod, Funk spekuluje, voliči pravděpodobně nebudou mít přímé slovo k jeho nahrazení, protože v tomto scénáři by představitelé Demokratického národního výboru, včetně lobbystů za společnosti jako Google a United Health, Mohli v konečném důsledku určit kandidáta strany. Takový scénář zdaleka není řešením možné krize, ale může přinést další komplikace. Stalo se tak v roce 1968, kdy delegáti sjezdu nikoli voliči vybrali demokratického prezidentského kandidáta, kterým byl tehdejší viceprezident Hubert Humphrey. Sjezd čelil protestům a nepokojům, zatímco Humphrey vyhrál nominaci, aniž by kandidoval v jediných primárkách. Celková politická krize USA je také krizí jejich federalismu. Neexistuje jednotná národní legislativa o volebních postupech, pro každý stát existují jiná pravidla. To přineslo chaos a nejistotu po volbách v roce 2000, kdy několik zástupců podalo námitky proti volebním hlasům na Floridě. V té době George Walker Bush, stejně jako Donald Trump v roce 2016 a stejně jako tři další američtí prezidenti před nimi, vyhrál volby, i když ve skutečnosti prohrál lidové hlasování kvůli složitosti americké volební akademie. Jak jsem psal Bidenova vlastní inaugurace v lednu 2020 nebyla prosta obav z velké politické krize nebo dokonce převratu, který se odehrává s Washingtonem D.C. v nejvyšší pohotovosti po protrampovském nepokoji 6. ledna v kapitlu. Tehdy došlo k velkému celonárodnímu politickému v uvozovkách spiknutí, které mělo zabránit opětovnému zvolení Trumpa, jak popsal článek v časopise Time z roku 2021, kdy stínoví aktivisté přiměli státy, aby změnili volební systémy a zákony, a naverbovali miliony lidí, aby volili korespondenčně. Není tedy divu, že do června 2023 měla třetina Američanů ve Spojených státech pochybnosti o samotném výsledku voleb v roce 2020. Prezidentské volby ve Spojených státech v roce 2020 byly zvláštní a nelze očekávat, že rok 2024 bude jiný. Vezmeme-li v úvahu bezprecedentní pokračující krizi na hranicích s Texasem, další případ spochybňování federalistické smlouvy s narůstajícími výzvami k odtažení, měly by být letošní volby ve skutečnosti ještě zajímavější než ty předchozí. Washington se považuje za zastánce demokracie na celém světě. Doma to ale nejde hladce. Zvědavec přinesl překlad článku z francouzského portálu Každý Borgý. V ukrajinském Mariupolu Big Pharma tajně experimentovala na lidech. Nedávno objevené dokumenty ukazují, že město Mariupol, které má 540 tisíc obyvatel, bylo v době, kdy bylo ještě pod kontrolou Ukrajiny, nyní je pod kontrolou Ruska – Využíváno jako zkušebna pro nejrůznější rozsáhlé lékařské experimenty na místních civilistech. Psychiatrické oddělení ve městě, kde se řada těchto experimentů odehrávala, v současné době prochází rychlou rekonstrukcí poté, co bylo na základě referenda na konci roku 2022 připojeno k Rusku, vysvětlují zprávy. Jedním z hlavních cílů ruské speciální vojenské operace na Ukrajině bylo identifikovat a zlikvidovat taková zařízení, aby ukrajinský hluboký stát již nemohl využívat nevinné lidi jako pokusné králíky. Téměř okamžitě po dobití psychiatrické jednotky a zahájení renovačních prací objevili stavební čety dokumenty, léky, lékařské vybavení a mnoho dalšího, co svědčí o tajných výzkumech, které zde byly dříve prováděny. Z dokumentu vyplývá, že v zařízení byly poléta prováděny pokusy, a to nejenom v tomto zařízení, ale také v nejméně osmi dalších v Mariupolu. Jako obvykle za těmito hrůznými experimenty stály západní mocnosti a jejich sponzorské biotechnologické společnosti, které z nich profitovaly. Našli jsme dokumenty, které naznačují, že se na těchto pokusech podíleli tisíce lidí, přičemž pokusy byly prováděny jménem velkých farmaceutických společností, včetně Pfizer, AstraZeneca, Sanofi, GlaxoSmithKline a další, uvedl Steve Sweeney z RT, který zařízení navštívil. Byly odebrány vzorky krve a dalších látek, které byly následně odeslány do laboratoří a na kliniky v Evropě a ve Spojených státech k testům, jejíž výsledky nejsou známy. Dospělí nebyli jediní, na kterých se experimentovalo. Existují důkazy o tom, že děti a kojenci byli rovněž nuceni trpět rukama západních mocností, které na Ukrajině působili v zastoupení, aby uspokojili svou touhu po chamtivosti a genocidě. Je víc než pravděpodobné, že takové zneužívání dětí a kojenců bylo nezákonné, potvrdil RT pod podmínkou anonymity jeden z ruských lékařů. Neexistuje žádný definitivní způsob, jak identifikovat každou duši, která trpěla nebo zemřela v důsledku těchto ohavných experimentů, ale svědci se stále hlásí, aby vypověděli, co oni, jejich rodinní příslušníci a přátelé vytrpěli z rukou ukrajinského hlubokého státu. Moje matka onemocnila, řekl svýnymu muž, dal jí léky, ptal jsem se jí, jaké léky užívá, ale nedala mi jasnou odpověď. Řekla mi, že léky jsou jen z bílé krabičky. Její stav se měsíc zhoršoval pak zemřela. Dále je zde video, bohužel jen ve francouzštině, ale můžete si přečíst celou reportáž Svínyho a RT o tomto šokujícím zjištění. Pravděpodobně prováděli testy na výrobu biologických zbraní, napsal jeden z komentátorů RT O pravděpodobném účelu tajných lékařských experimentů. Vražedný kapitalistický průmysl je nepřítelem lidstva a ještě více celé planety, uvedl další. Ve srovnání s rozsahem této zrady nemáme žádné jiné problémy. Někdo jiný podrobněji vysvětlil proces vývoje nových léků v ziskovém farmaceutickém průmyslu který zahrnuje recyklaci starších léků za účelem výroby nových lukrativních v uvozovkách trháků. Většina nových léků jsou analogy podobných léků, vysvětlil tento člověk. Jsou mírně upraveny, aby získali patent. Testy obvykle zahrnují podávání vysokých dávek a měření jaterních enzymů ke zjištění poškození. Tomu bych se vyhnul. Jiní přirovnávají lékařské experimenty západního Deep State na Ukrajině k jiným diktátorským režimům, které zneužívaly chudé k lékařským pokusům. Zdrojem informací pro tento článek jsou RT.com a NaturalNews.com. Dále tu mám vzgliad RU. Proč se polský prezident rozohnil nad ruským Krymem? Polský prezident Andřej Duda byl nucen veřejně zdůvodnit svá slova o historicky ruském Krymu. Duda, podroben tvrdé kritice, trvá na tom, že to v uvozovkách nemyslel vážně. Ve skutečnosti ho slova signalizují, že i v Polsku chápou, že Rusko má historicky pravdu. Dva významní polští politici nedávno ve veřejném prostoru vyjádřili svůj postoj k takzvanému krymskému problému. Pro Rusko takový problém neexistuje. Krym se od roku 2014 vrátil Rusku a je jeho nedílnou součástí. Významná část světových politiků však nadále žije v minulosti a v solidaritě s Ukrajinou nazývá poloostrov u ozovkách dočasně okupovaný a anektovaný a tak dále. O to překvapivější bylo slyšet od někoho jiného než od polského prezidenta Andřeje Dudy úvahy o tom, že Krym byl po většinu své politické historie součástí Ruska a pochyby, že Ukrajina bude schopna poloostrov vrátit. Nevím, jestli se Ukrajině vrátí Krym. Je zvláštní i z historických důvodů. Ve skutečnosti, když se podíváme historicky, většinu času to bylo pod jurisdikcí Ruska, řekl Duda. Okamžitě však učinil výhradu. Skutečnost, že Krym byl v rukou Ruska, je zřejmý historický fakt. Ale není zde žádné přibarvování. Neříká se, že by Krym měl patřit Rusku nebo je součástí Ruska. Nenazýval bych to uznáním. Nicméně pro první osobu státu otevřeně nepřátelskou vůči Rusku je to výmluvné prohlášení. Vždyť i prosté konstatování o ruské historii Krymu je v západním politickém diskurzu raritou. Zde je zvykem opakovat tvrzení kjevského režimu, že Krym vždy byl a stále je předpotopním ukrajinským státem. O něco později Dudu v postoj veřejně podpořil místo předseda polského sejmu Krištof Bosak. Prezident mluvil pravdu, v Polsku se objevují pokusy o nastolení pro ukrajinské politické korektnosti, ale my tu nejsme od toho, abychom opakovali linii ukrajinské diplomacie. Bosak byl ještě podrobnější a upřímnější než Duda. Stále máme, tedy s Ukrajinou, nevyřešený konflikt ohledně zabrání trhu s nákladní dopravou, konflikt ohledně zaplavení našeho trhu zemědělskými produkty z Ukrajiny a historické otázky, a žádá se po nás, abychom se vzájemně kontrolovali a dokazovali, že Krym je více ukrajinský než ruský. To je pro mě zvláštní. Kým se vzdal bez jediného výstřelu a to ne náhodou. Polská média v komentářích k těmto výrokům nemohla neuznat, že při nejmenším z historického hlediska je Dudův výrok víc než oprávněný. Tak to informoval spravodajský zdroj O2PL. Z historického hlediska je pravda, že Krym byl pod ruskou nadvládou déle, již od roku 1783 kdy carevna Kateřina Veliká obsadila krymský chanát a pokračovala tak ve své expanzivní politice v černomořské oblasti. Až do roku 1992 byl poloostrov v rámci Ruské říše a poté Sovětského svazu, i když je třeba poznamenat, že v roce 1954 byla sporná území převedena z Ruské sovětské socialistické republiky do Ukrajinské sovětské socialistické republiky. V tomto textu si lze snadno všimnout celé sady protiruské propagandy. Připojení Krymu k Rusku v roce 1783 se nazývá okupací a jen autoři polského materiálu vědí, o jakých sporných územích v uvozovkách sporných územích mezi RSFSR a Ukrajinskou sovětskou socialistickou republikou v roce 1954 je řeč. Tato prohlášení vyvolala v polské veřejnosti bouři emocí. Tak poslanec Sejmu za občanskou platformu Roman Gertich napsal, pokud je pro stát rozhodující doba, po kterou dané území patřilo nějakému státu, pak panu Dudovi laskavě připomínám, že máme města, která ve své historii patřila právě Polsku než jiné zemi. Jak bezedně hloupé prohlášení. Můžeme o tom diskutovat na oslavě narozenin své tety nebo dokonce v podcastu, pokud jste analytik nebo publicista, ale nemůžete to říkat, když jste hlava státu. Taková slova rezonují. Další gesto, které tvoří odkaz tohoto nejhoršího prezidentství od roku 1989, vyjádřil polský spisovatel Ščepan Tvardoch. Netřeba dodávat, že podráždění neskrýval ani ukrajinský velvyslanec v Polsku, Vasil Dzvarych. Deokupace Krymu je naším společným úkolem a povinností se svobodným světem, řekl po slovech polských politiků. Tento tlak vedl Dudu k tomu, že 5. února urychleně odvolal svá vlastní slova a objasnil jejich význam. Pokud mluvíme o mém pátečním rozhovoru, prosím, abyste vzali v úvahu, že to nebyl vypjatý rozhovor s politikem, byl to rozhovor, který jsme považovali za klidný, uvolněný rozhovor na různá témata, ne nutně závažná. Zároveň, pokud hovoříme o našem postoji k ruské agresi na Ukrajině, k tomu, jak by tato válka měla skončit, je to návrat Ukrajiny do jejich mezinárodně uznaných hranic plné kontrole nad územími, která jsou mezinárodně uznána jako území Ukrajiny, tedy i Krym, zdůvodnil svá slova polský prezident. A i když Duda ujišťuje, že polevil, v úvozovkách polevil a zapomněl, jen to potvrzuje skutečný postoj politika k problému, kdy není třeba na veřejnosti udržovat vysokou míru veřejné rusofobie. O to výmluvnější je upřímnost Krištofa Bosaka, který připomíná, že Krym se stal součástí Ruska bez jediného výstřelu. Je to plně v souladu s fakty a s tím, co o tom říká Moskva. Ve Varšavě to nebylo slyšet ani v roce 2014, ani později. Možná na to měly vliv četné bolavé body, vzájemné nároky a fantomové bolesti v polsko-ukrajinských vztazích. Připomeňme, že právě rok 2023 byl obecně nejnapjatějším rokem mezi Polskem a Ukrajinou. Je docela možné, že se Duda rozhodl připomenout ukrajinské elitě, že podpora poskytovaná Varšavou není nekonečná, není zadarmo a kdykoliv může být omezena, pokud si to vyžádají polské zájmy. A nejbolestivější bod Krym se k tomu docela hodí. V Polsku, včetně jeho mocenských a bezpečnostních struktur, si stále více uvědomují, že bezpodmínečná podpora Ukrajiny není vždy v národním zájmu země. Dokonce ani pro tak rusofobní zemi, jako je Polsko. Poté se nelze divit, že polští žoldnéři na Ukrajině přebíhají do Ruska s tím, že Varšava zapomněla, kdo jsou banderovci a kolik zla Polákům přinesli. A že je třeba udělat vše proto, aby nacisté z naší země odešli. A teď tu mám necenzurovanou pravdu. Vědci, v uvozovkách vědci, zkoušejí riskantní experimenty se vzduchem a vodou, údajně tak chtějí zastavit změnu klimatu. Už roky probíhají různé geoinženýrské experimenty. Takže vlastně ani nemůžeme mít zcela jasno, kdy je aktuální počasí ovlivněno pouze přírodou a kdy jde o vnější zásahy. Totež se týká i různých přírodních katastrof. Bylo by asi naivní věřit tomu, že mnoho experimentů, které každoročně probíhají, nepřineslo, při nejmenším lokálně, žádné patrné důsledky. Nápadu na ovlivnění počasí je nepřeberně, mnohé jsou skutku bizarní, takže se nabízí otázka, co za vědce může podobné šílenosti vymýšlet. V uvozovkách vědci, kteří se údajně zoufale snaží zastavit nebo zvrátit změnu klimatu, vypouštějí chemikálie do oceánů a rozpršují slanou vodu do vzduchu. Co se může v krátkodobém či dlouhodobém horizontu pokazit? Vědci se uchylují ke kdysi nemyslitelným řešením, jak ochladit planetu. Vyhazování chemikálí do oceánu, rozprašování slané vody do mraků, vstříkování reflexních částic na oblohu. Věci se uchylují k bizarním technikám ochlazování planety údajně proto, že globální snahy o kontrolu emisí skleníkových plynů selhávají. Tyto geoinženýrské přístupy byly kdysi považovány za tabu mezi vědci a regulačními orgány, kteří se obávali, že zasahování do životního prostředí by mohlo mít nezamýšlené důsledky, ale nyní výzkumníci dostávají peníze daňových poplatníků a soukromých investorů, aby se dostali z laboratoře a testovali tyto metody venku. Následující experimenty jsou již v plném proudu a v uvozovkách vědcům jde zřejmě především o tučné granty, které lze na podobné pokusy získat. Výzkumníci na palubě lodi u severovýchodního pobřeží Austrálie poblíž ostrovu Vincandy rozprašují do vzduchu slanou směs přes vysokotlaké trysky ve snaze rozjasnit mraky v nízkých výškách, které se tvoří nad oceánem. Vědci doufají, že větší a jasnější mraky budou odrážet sluneční světlo pryč od Země, stínit hladinu oceánů a ochlazovat vody kolem velkého bariérového útesu, kde oteplování oceánů údajně přispělo k masivnímu vymírání korálů. Jak se záhy ukázalo, tak toto tvrzení není pravdivé. Výzkumný projekt známý jako Zjasnění mořských mraků je veden South Cross University jako součást programu obnovy a adaptace útesů. Projekt stojí 64,55 milionů amerických dolarů neboli 100 milionů australských dolarů. Starda Solcion v Izraeli začal startup s názvem Starda Solcion testovat systém, který rozpílí mrak drobných reflexních částic ve výšce asi 60 000 stop, což je něco přes 18 kilometrů, které odrážejí sluneční světlo pryč od Země a ochlazují atmosféru v konceptu známém jako řízení slunečního záření neboli SRM. Vypouštění louhu do oceánu v Massachusetts plánují výzkumníci z oceánografického ústavu Woods Hall letos v létě nalít 6 000 galonů kapalného roztoku hydroxidu sodného složky louhu do oceánu 10 mil jižně o Marta Vineyard. Věci doufají, že chemická báze bude fungovat jako velká tableta TUMS, která sníží kyselost povrchové vody, a absorbuje 20 tun oxidu uhličitého z atmosféry a bezpečně ho uloží do oceánu. Experimenty zaměřené na ochlazování atmosféry odrazen slunečního světla od země jsou pokusem napodobit to, co se stane, když vybuchne sopka. V roce 1991 Mount Pinatubo, aktivní sopka na Filipínách, chrlila síru a popel do horních vrstev atmosféry čím snížila teplotu země o půl stupně Celzia na celý rok. Ještě před několika lety se však mnozí vědci stavěli proti lidským zásahům, protože se obávali, že podobné experimenty by se nakonec mohly obrátit proti nim. Biden má také pokyny pro modifikaci slunečního záření. Tento výzkumný plán byl připraven v reakci na požadavek ve společném vysvětlujícím prohlášení doprovázejícím oddíl B zákona o konzolidovaných rozpočtových prostředcích z roku 2022, který nařizuje Úřadu pro vědeckou a technologickou politiku s podporou Národního úřadu pro oceán a atmosféru, aby poskytl výzkumný plán pro solární a jiné rychlé zásahy do klimatu. Nejen, že podle Bajdna potřebujeme jasnější mraky, ale potřebujeme více popela na obloze, abychom ji zatemnili. Krátkodobá a dlouhodobá rizika Krátkodobým rizikem je, že jeden z těchto plánů by mohl být skutečně úspěšný. A mějte na paměti, že z daty bude manipulováno tak, aby se ukázal úspěch, když už pro nic jiného, tak proto, aby se na podobné experimenty získalo více finančních prostředků. Dlouhodobým rizikem je, že ti šílenci udělají opravdu něco hloupého, jako je vypouštění dřevěného uhlí na Arktidu, jak bylo navrženo v 60. letech, kdy ještě propagandisté očekávali novou dobu ledovou. Účelem tehdy mělo být, aby se rozpustil led v Arktidě. A teď je tu RIA novosti. Kdo řídil útok na ruský IL-76 se zajatci? Zdroj tvrdí, že za smrt zajatců a posádky letounu IL-76 se střeleného ukrajinskou raketou nesou vinu bričtí poradci Kijeva, uvedl pro RIA novosti zdroj obeznámený se situací. Útok na IL-76 byl proveden pod tlakem britských poradců, bez koordinace s velením protizdušné obrany v Kijevě a bez dodatečného křížového ověřování informací o pohybu letadel nad Belgorodskou oblastí, tvrdí zdroj. Zajatci byli zabiti. Dne 24. ledna se střelili ukrajinské ozbrojené síly nad Belgorodskou oblastí vojenské dopravní letadlo Il-76 vzdušných a kosmických sil, v němž letělo 65 ukrajinských válečných zajatců na výměnu. Všichni, stejně jako tři doprovázející ruští důstojníci a šest členů posádky, byli zabiti. Bylo zjištěno, že ukrajinská armáda zaútočila na letoun dvěma raketami z oblasti obce Lipci v Charkovské oblasti. Vyšetřování ukázalo, že šlo o protiletadlové řízené střely MIM-104A amerického komplexu Patriot. Kiev oficiálně hovoří o nutnosti mezinárodního vyšetřování, ale neoficiální místní média přišla s tezí, že IL-76 nesly rakety pro systém S-300, a západní média se snaží situaci ututlat. Prezident Putin prohlásil, že na vyšetřování trvá i Rusko, ale žádný dobrovolník z mezinárodních organizací se zatím nepřihlásil. Ruský prezident označil incident za zločin Kijeva proti vlastním občanům. Ukrajinská strana podle něj věděla, že na palubě L76 jsou její váleční zajatci, a přesto zasáhla. Buď z nedbalosti, nebo úmyslně. Jdeme domů. Je tu komentář Jindřicha Kulhavého. Švejk má plno nástupců. Pondělní protestní akce farmářů zdaleka nebyla tím, čím mohla být. Pokud jste od ní očekávali průběh podobný tomu, který si pátravější z vás dokázali najít na internetu, mainstream o protestech v zahraničí víceméně mlčí, musíte být zklamáni. Jestliže v Německu, Francii či Belgii se zemědělci z politiky moc nemazali a státní budovy byly ozdobeny hnojem a močůvkou, pak ti naši se byli slušně zeptat, co mohou a co nikoli. Poslechnuli policisty, kteří jim zakázali používat dálnici, disciplinovaně se řadili na oké magistrály a nyní ještě očekávají pokuty za nevhodné parkování. Také politizace akce je prostě výsledkem oboustrané nenávisti mezi pěti koalicí a opozicí. To, co předvedla pětikolka, tedy tvrzení o proruské orientaci účastníků, je prostě zločin. Řekneme-li to drsně, každý, kdo to vypustil z úst, získal status hovada. Opozice zase neudělala nic, jen se její někteří představitelé prostě sklouzli z částí demonstrantů, zatímco zbytek účastníků z toho radost neměl. Jisté pochyby o úspěšnosti protestu jsme měli od chvíle, kdy vyšlo najevo, že se organizátoři schání po povoleních kvězdům, posunovali termín akce a nebyli si schopni dohodnout ani mezi sebou, čímž se oslabili. Protest takového rozsahu může být dvojí. Buď jde úplně ze zdola a nadšení masy stehne všechny ostatní, nebo musí být profesionálně řízený za účasti organizací združujících profesní skupinu. Tady neplatilo ani jedno. Agrární komora je parta prospěchářů, spolupracující s ministerstvem, odbory jsou u nás tragickou ukázkou toho, jak nemají fungovat, což je způsobeno lidmi v jejich vedení. Od nich nelze očekávat nic než teplá a dobře placená místa. Maskající riskovat hlad nebudou. A protest jdoucí ze zdola je u nás chimérou. Lidé se snadno rozpomínají na praktiky v dobách STB a socialismu. O to více se bojí i nyní, kdy současná vláda liberálů přebírá stále častěji způsoby tehdejších předáků a politruků. Policisté zapisující si spz zemědělských strojů dorazivších do metropole jsou toho jen důkazem. Pondělní akci nelze vnímat nijak moc pozitivně, tedy pokud si farmáři neuvědomí, že jejich technika tu policejní převálcuje a je třeba si sebou přivést trochu kvalitního materiálu, který se dá vykydat před hnízda politiků, což by mohlo příští potenciální akci posunout tam, kde měla být ta poslední. Tak to vše vyšumí stejně jako plné Václaváky. Fiala s výborným a pekarovou Adamovou se musí popadat za břicho, když se s tím vyrovnali a spíše posílili. Stejně tak vedení Prahy jmenovitě Hřib může mít klidný spánek. A samozřejmě za vše mohou poděkovat médiím, která odvedla hodně špinavou práci. Češi jsou navíc spíše švejkové než radikální, takže přání, aby se v nich probudili husické vášně, byla lichá. Navíc naprosto rozrácená společnost vyhovuje záměrům liberálů, kteří po dalším testu její nesoudržnosti budou ještě více dělat to, co si zamanou. Perličkou nakonec bylo prohlášení absolventa Aspen Institutu a majitele rohlíku Group Chupra o ukončení spolupráce s dosavadním dodavatelem a majitelem společnosti Rabbit.cz a organizátorem protestu jandejskem co asi čupe za to od vlády dostane. Důležitá je ještě jedna věc. Čekat od Pražáků mohutnou spoluúčast na podobné demonstraci je naivní. V hlavním městě je totiž mnoho domácích či náplav žijících z kapitálu zahraničních západních firm, a to jak v kancelářích, tak i v obchodních řetězcích a bankách. Nezapomeňte ani na státní zaměstnance, tito lidé rozhodně riskovat státu blahobytu nebudou. Dále je metropole centrem studentů. Ti jsou dlouhodobě manipulováni ze strany liberálů, neziskovek a k jejich přehledu a chytrosti nepomáhá ani zohýbaná výuka a spolitizované školství. Od mládeže neočekávejme tedy nic užitečnějšího než přilepování se k magistrále, které navíc ani nekončí postihem. Nakonec svůj podpis podchování Pražanů přidávají i politicky a ekonomicky skorumpovaní umělci. Oproti tomu už v Praze nenajdete moc manuálně hodnoty vytvářejících pracovníků. Praha je prostě úplně specifická oblast stát ve státu. Lecos v ní nemá logiku. Pondělí bylo vůbec zvláštní. Vynecháme-li dění kolem demonstrace, aktivní byli lidé i na sociálních sítích. Takže pokud to nevíte, množí se nám příznivci ploché země nechápajících zákony fyziky. Dále se se ztrátou dalšího území a zjevného ústupu ukrajinské armády opět zvyšuje popularizace a podpora kijevského režimu, který sice nedokáže vzdorovat protivníkovi, ale je fakt dobrý v útocích na civilisty. Ostatně to od roku 2014 kvalitně trénoval. Přehlédnout nelze ani jistotu, se kterou eurohujeři a celý západ přesně vědí, jak zemřel Navalnyj. Rychlost, se kterou byla vdova po něm vystřelena mezi evropskou pseudoelitu, je obdivuhodná. Dehonestace Ruska je po rozhovoru Takra Karlsona s Vladimírem Putinem opět v plném proudu a jako by smrt Navalného byla reakcí Západu na tento velmi sledovaný počin amerického novináře. Fiala a Spol pojedou dále na stejné vlně. Je evidentní, že se momentálně nemají čeho bát. Češi si doma pořádek udělat nedokážou. Celé se nám to tak nějak sune někam, kde to není dobré. Je tu dnešní poslední komentář. Autorem ještě pán Cháp. Teď už je ze své podstaty každá kritika vždy pro ruská, pane premiére. Agrární komora, zemědělský svaz i asociace soukromých zemědělců se distancují od včerejších protestů zemědělců. Premiér Fiala označil protesty za akci proruských sil. V celé Evropě to živelně vře, ve Francii, Německu, Belgii, Polsku a dalších zemích jsou zemědělci hybnou silou protestů s velkou podporou veřejnosti, u nás se mluví o proruské páté koloně a rozkladu demokracie a velcí zástupci zemědělství se dohodnou s vládnoucí chuntou za nějakých těch 30 stříbrných, že udělají jen takový korektní protest o tři dny později. To je tak divné. Až mám pocit, jako kdybychom byli zpátky v normalizačních časech. Agrární komora, spolek agrobaronů, která celé dva roky Fialovy vlády kritizovala a vyzývala při nejmenším ke stížnostem, se v den D a hodinu H zalekla sebe sama a ty, které snad až s nenávistí dva roky kritizovala, nyní podpořila poslušností. Předvedla tradiční taktiku předáka největších odborů v zemi Josefa Středuly, chvíli hřímám a odečítám lidu z očí jejich bídu, pak se dohodnu a na lid obecný se vykašlu. Ve Francii odborářské organizace způsobují v ulicích takové mrzení, až tamní vláda začala ustupovat. Tak to má být. Vlády mají celosvětově tendence neslyšet, nevidět a musí se jim připomínat, kudy teče voda a že do kopce prostě nepoteče. Green Deal se snaží prosadit, že voda poteče jen do kopce. V Německu se vládní potentáti snažili retoricky protesty spojit s opoziční alternativou pro Německo, s jediným úmyslem zdiskreditovat ji. A to zcela bez úspěchu, veřejnost stála na straně protestů. Snad se premiér Fiala a jemu přisluhovační potentáti ze zemědělských organizací agrobaronů poučili u našich sousedů, dehonestovat oponenta a nemuset s ním vést diskuzi. Ba naopak, hned dopředu jim přilepit na čelo zdaleka viditelnou nálepku rozbíječů toho našeho smrádečku. Jen nevím, jak na takovou retoriku u nás přistoupí veřejnost. Jako v Německu s výsměchem onomu vládnímu kolovrátku o proruských či v případě Německa neonacistických protestujících, nebo nakouknou pod kapotu traktoru, zahlédnou tam i boj za, jak bych to obecné blaho všeho lidu, nádherně ošklivá formulace, ale mně se líbí. To, co se bude odehrávat ve čtvrtek, je celoevropský protest a k tomu se přihlásila i agrární komora. To, co se má odehrávat v pondělí, je spíše akce protivládních pruských sil, která s tímto má pramálo společného, byť se na tom snaží přiživit, řekl pro deník premiér Fiala. Že právě fialová vláda byla ze všech dosavadních nejvíc pro Green Dealová, že nejvíc odezírá zrtu unijní ekopolitice, která ohrožuje evropské zemědělství a která vedla doslova k požáru živelných protestů zemědělců. Že vinou fialové vlády poslední dva roky byly energie v České republice vzhledem ke kupní síle ty nejdražší v Evropě. Že si pod schovývavým dohledem těch našich ničemů. Udělali zahraniční obchodní řetězce z České republiky Eldorado. Proti tomu výjíždí zemědělci, reflektují českou realitu a proti té se bouří. Je to zcela v pořádku, není na tom zbla pro ruského. Tedy pokud jakákoliv kritika není už teď ze své podstaty vždy pro ruská to tady pak ale můžeme celé zabalit úplně, protože se tady nedá s nikým mluvit, jen otevřít ústa, hned dostat nálepku. Agrární komora, zemědělský svaz i asociace soukromých zemědělců se zachovaly jako správné feny středulová ražení. Domluvit se, nic nevyřešit, nepřekážet vládní chuntě. Čtvrteční protest, kterého se všechny tři zemědělské organizace zúčastní, je médií nazýván symbolickým. Symbolický protest to mluví za všechno. A že se k tomu pondělnímu protestu připojí svou podporou i opoziční parlamentní i mimo parlamentní strany, co je na tom divného? Protesty míří proti vládní politice, která se prostřednictvím Green Dealu pokouší o to, aby voda tekla jen do kopce. Politická opozice má vlastně morální povinnost postavit se na některou ze stran. Stejně jako by to udělal Fiala, pokud by byl v opozici. Dokonalé dehumanizace protestujících dosáhl poslanec Peter Bendl z vládní ODS. Ten v tiskové zprávě rozeslané médiím schrnul svůj postoj k protestům takto. Organizátoři pondělních protestů nezastupují oficiálně zájmy českých zemědělců a ani nejsou legitimním partnerem pro diskuzi o úpravách pravidel v zemědělství. A rozhodně se aktuální problémy nevyřeší blokováním českých silnic a ulic Prahy. Organizátorům jde zřejmě o destabilizaci celkové situace v České republice. Nespochybňují právo na protest. Pondělní demonstrace je ale zneužitím nespokojených zemědělců ke zcela jiným cílům. Tady jde totiž jen o jejich nespokojenost postojem České republiky k ruské agresi na Ukrajině. Řada zemědělců tento fakt ale netuší. Krásné odlištění člověka. Ale ono se označením pro ruský a dezinformační poukazuje na jistého pana Vidláka, občanským jménem Daniel Stercik, jednoho z organizátorů protestu, který kritizuje vládu a poměry v zemi velmi vytrvale a s použitím argumentů, nad kterými je dobré se zamýšlet. Ne jim dávat nálepku pro ruský a umistovat je na tu část mapy české demokracie, která je nadepsána slovy Hit sun leones, tedy tady žijí lvy, sem neradno vstupovat. V tom je to Rakušanovo bez cenzury krásně průhledné. Bez cenzury, ale do celospolečenské diskuze někteří chodí už o nálepkování jako nevhodní a zavržení hodní. To je přece špatně, strašně špatně. Protesty zemědělců v pondělí jsou zcela v pořádku, ba co dím, jsou pro naši zemi velmi potřebné, a pokud ideologové bez cenzury nezblbnou celou společnost svým vpravdě ubohým nálepkováním kritických hlasů, mohou nás pohnout správným směrem. Protesty mají mou plnou podporu, ač bych byl mnohem radši, kdybych protestům docházet nemuselo. A já si k tomu dovolím dodat. Jsem samozřejmě rád, že vůbec k nějakému protestu došlo, ale ale jsem hluboce přesvědčen, že provedení tohoto protestu bylo naprosto vadné, protože co si budeme povídat, Stávky a protesty musí být vnímány, tak říkajíc, každým porem každého člověka. Stávka či protest prostě musí bolet. Přijet na magistrálu do Prahy v takovém počtu a nechat tu magistrálu průjezdnou vedlo jen k tomu, že si ta vládní smečka z celé akce dělala srandu, a podle toho také vypadaly diskuze hňupů na provládních hlásných troubách. A keci o tom, že si berou lidi jako rukojmí, jsou jen keci, za které by jejich autoři měli dostat počuni. Vždyť přece, pokud se to přímo dotkne každého jednotlivce, tak je víc než pravděpodobné, že ti, co nemají v hlavě drtiny, se začnou ptát, proč to došlo až takhle daleko, a přestanou naslouchat těm vládním hňupům a jejich mediálním slouhům. Když jsem si přečetl, že ten povedený černoprdelník v čele ministerstva zemědělství se s nimi ani nechtěl bavit, pak nechápu, proč mu do vchodu té jeho instituce nevysypali hromadu hnoje a nevypustili lejtu dobře uleželé močůvky. Ostatně něco takového jsem viděl na fotkách z Německa. Takhle ty zemědělce nebudou brát nikdy vážně a ta banda stávkokazů a rektálních alpinistů z agrární komory Zemědělského svazu a asociace soukromých zemědělců bude vynášná do nebes, zatímco ostatní budou nadále dehonestováni a nikdo jim to už neodpáře. Vysta nechutná reakce rohlíku, který by si zasloužil, aby u něj už nikdy nikdo nekoupil ani ten rohlík. Nějak mi to připomíná učitelskou branži. Ti se svými stávkovými pohotovostmi a stávkami jsou všem jen prosmích, zvláště když vyhlásí stávku a pak nechají otevřenou družinu a kuchyni s jídelnou, namísto, aby zamkli vrata od školy a nikoho tam nepustili. To mi teda řekněte, co je to za stávku. Jen tak maně jsem si vzpomněl na to, jak kdysi za klauze stávkovali strojvůci. Nejdřív, že se s nimi nikdo nikdy bavit nebude, pak, že se s nimi bavit nebudou, potom, že by se snad mohli bavit, až nakonec zasedli k jednacímu stolu a plnili požadavky odborů. Pouhý týden to trvalo. Takže tu mám jeden vzkaz. Pane Sterciku a ostatní organizátoři, pokud se vám ještě někdy podaří dostat do Prahy tisícovku traktorů, tak si vzpomeňte na Husickou vozovou hradbu a tu magistrálu přehrajte zcela neprodyšně, třeba u toho hnojařského ministerstva, což bude naprosto stačit, k úplnému dopravnímu kolapsu celé Prahy a vydešte tam stát tak dlouho, až si z vás přestanou dělat srandu. A vězte, že já osobně tam vašim lidem přinesu termosku horkého kafe. A to je pro dnešek úplně vše. Od mikrofonu studia Kalich Svobodného rádia se loučí a na setkání ve čtvrtek ovšem dáli Bůh a cenzor se těší Ivan Votava. Naschledanou.